první gol ve Slávii, tak jaký jsou pocity? Tak jako potešilo mě to, že mi to konečně padlo, lebo mal jsem už opa šanci predtým a ako ta strela mi ještě nesadla, takže potřeboval jsem asi taky zlepený gol, že to padlo, tak jsem rád. Dneska celkově ten zápas byl asi hodně na povzbuzení sebevědomí, tolik gólů, když jste se v posledních zápasech střelecky trápili. Tak my jsme už před zápasem si vraveli, že musíme jít naplno, nech to tam padne na taký zlepený gól a vlastně prvý gól tam padal taký, že tam ledva došlo a neviem, dneska jsme jako přišli a od začátku jsme bojovali všetci za jedného a vyšlo to. Čem třeba dneska jste byli lepší? No nič, no jako mali jsme lepší pohyb, korčulovali, bránili jsme a pomáhali jsme si jeden druhému, to je hlavné.